Pavlovia, Jožko, Euka, Boženka. Pozdravujem vás z paluby lietadla, ktoré ma pokojne unáša do Vilémovej Prahy. Ďakujem. Letíme vo výške 8000 metrov ponad Bielými Karpatami a blížime sa ku koncu nášho trápenia, čo skoro už nebudem smutná. Teším sa opäť medzi vás, vaša Janka. Pane Bože, to snad nemyslíš vážně. Proč ne? V redakcii nás aj tak všetci dobre poznajú, vedia o nás všetko. To děláš schválně, to prostě děláš schválně. Prosím ťa, netráp ma, podpíš sa. Lebo ma z toho klepne Pepka. No prosím, prosím, aspoň ušetříme. Si hnusný cynik. Posledný krát a ty. Prosím tě, nezačínej zas. Já začínám. Já začínám. To ti odpadne ruka, keď sa podpíšeš, priateľo. Vážená paní redaktorko Smutná, víš, že pohlednice zásadně nesnáším, zásadně nepodpisuju a hlavně infantilní pohlednice posílané do redakce časopisu Naša žena. Tak dobré, podpíšem to za teba. Vlk sa nažerie a zásady ti zostanou celé. Jménem se nic podepisovat nebude. No tak, nebuď taký zadubený, motýlík. Přestaň mi říkat motýlík. Do prdele, vidíš, co děláš? Ztráta spojení. Vidíš, co to dělá? Jsi. Dovolíš? Kam jdeš? Au! Pardon, promiňte. Prepáčte, to je strašný člověk. Zbudil vás, veďte. Kam jdeš s tou pohlednicou? Odeslat. Neblázni. Vrať sa. Pardon. Promiňte. Co je? Nestůj tady a běž to dozadu uklidňovat. Kapitán Jan Zavarský. Žádáme cestující, aby přestali kouřit, připoutali se, vyjmuli záchranné vesty a řídili se pokyny letušek. Letadlo se v důsledku kouře dostalo do obtížných letových podmínek. Hilo! Zachovejte klid. Situaci máme... Počuješ? Vyrob scény a pojď von. Hilo! Nebuď hysterický a povedz něco. 3.9.1987. Čo? Hovno. Čo? Hovno! Nezahováraj to zas. Víš, co dělám? Víš, co teď dělám? Vždy, keď sa s tebou chcem vážně porozprávat, ty sa zatvoríš na záchod.
Měj psa. Co mám dělat? Přece tak nemůžu zůstat do konce života. Počkej. Vydrž, motýlík. Je strašná zima. Dělej něco! Nikto. Zostali jsme sami. Nikto se nezachránil. Chce se mi na toaletu. Co mám dělat? To jako v tom filme z amazonských pralesů. Pane bože. Co je? Moment. Prosím tě, nesahej na mě. Co chceš dělat? Krása. Motýlík! Pojď! Je to vzrušujúce! Ničeho sa neboj! Slyšíš? Už jsme měli být na cestě k soudu. Tebe. Za chvíli nám začíná stání. Hop. Poklady. Pane bože, bez nich nás nerozvedou. Jdeme. Čudné. Ani stopy po krvi. Žádné mrtvoly! Prosím tě, nebuď hysterická! Aká hysterická? Příšerná zima. Ty si nikdy nepripustíš, že může jít o život. Musíme na jih. Na juh? Prečo na juh? Musíme najít rieku. Rieka nás dovedie ľudským príbytkom. Rieka, jasně. Zachráni nás indiáni. No, to je vtipné. No, prečo na juh? Prečo na juh? Podle lišejníku, to ví každej scout. Čím se směješ, prosím tě? Nevíme, kde jsme. Nemáme svý věci. Nevíme, co se stalo. Nemůžeš být aspoň jedenkrát v životě konstruktivní. Balzové vory. Co? Vory balzové si postavili. Kdo zas? No v tom filme. To se mi se zdá. To je štěstí, že my nemáme děti. Krucí sníh, blbej. Hlavně se teď nesmíme rozdělit. Chápeš? Zrazu. Nechaj ma. Hlavně si teď nesedat.
Nesedat. Ticho. Medvěd. Zpívejme. Jde domov můj, jde. Co vrobci v Kanadě tak dělají, víš? Domov můj, voda hučí, polučí na Tatrou za blízko hrubí. Neboj, neboj, nalej. Tatoš, Tatoš. Nej, nej. Je to ochočený zvíře. Jo. Neopušťaj ma. Jedu pro pomoc, Bilo. Bilo, preboha. Co šílíš? Co jsi ty? Kde jsi, prosím tě? Něco tu je. Co? Co? Dobrý den. Zmrzlým. Ty krvácáš, motýlík. A nestojí za řeč. Neumíš zatopit? Koník. Trošku ti vezmám, dobré? Zohnala jsem slámu. Tady je suchá tyčka. Ani je to škoda. Taká pěkná dekorácia. Prosím tě. To mokrý. Kdybych tady měl před sebou kůru. Počkej. A ukáž. Posun v čase. To sa pri haváriách stáva. Na píščelku píska. Žárne dívča zlízka.
Pane, střela ti do duše. Dobré ránko. Dobré jítro. Dobré ráno. Haló. Možno, že jsme iba nehmotné duše. Bože. Do ryti, který hňup! Vypucovat! Prosím. Turisté? A odkud? Však voděnko teče nímo, napíme sa vínečka, vodu pije žabíčka. Je, o tom ještě, o tom, jak on není do postele, ještě raz prosím vás. Chlapci. Ani ťa není do postele, ani ťa není do postele, ani sa s tebou nezahreje, ani pojď, sa motýlík. S tebou zahreješ sa. My jsme měli být 3 hodiny rozvedeny. Manželé. Prosím vás, kde tady máte telefon? Dám si pod hlavu baranicu, dám si pod hlavu. Co nezvalím? Vždycky zvalím, ať pojď mě, pojď, malučka, pojď. Tento. No pojď, pojď. Tak se ukáž, Juro. Přesně na glocek. Emilečku, hraj! Na čo haj, nohy má, pečně má, nehybá,
na cudí, na hodno dětské má, na hodno. Jaký kraj, taký zvyk, jaký kágor, taký krik, jaký krypák, taký šmyk, jaký prázo, taký krik. Háron, fáron, polkou, čajron, stáre, babi, kůrej, čajron. Háron, fáron, polkou, čajron, stáre, babi, kůrej, čajron. Haló, jsem doktor Smutný. Potřeboval bych si naléhavě zatelefonovat. No, už je dobré, motýlik, jsme zachráněni. Dohrej se a zožením něco najdi. Dovolte, abych se představil. Já jsem nějaký Martin. Janák. To je moja žena, Anička. Dobrý večer. Náš Martin, Anička, naša nejstarší. To je Bětka, Janíček, Joška, Kačenka, Baruška. Můžeme vám nějak pomoct? Prosím vás, nemáte prášek proti bolení hlavy? Dočkejte. Dáte si vína? Nebojte se, to dělá můj muž. On dělá dobré. On je vinař? Aj tak se to dá rec. Promiňte, bratře, to je Jura Pavlica. Tak toto je dobré po tvrdém, toto po pivě, toto po víně a toto po všeckém. Po všem. Po všem. Po všem. Jenom na smrt nic nemám. Vy jste lékař? A tak se to dá říct. Oparím! Tak prosím, tu máte váš guláš. Je dobrý. No, prosím vás, já bych si potřeboval nutně zatelefonovat. Máte tady někde telefon? No, tož pojďte. Pán Bůh ví, kam se včím dovoláte. Haló? Haló, slyšíte mě? Haló? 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 Doktor Smutný, slyšíte mě? Haló, slyšíte mě? Doktor Smutný! Chlapče, víš, kam se dnes můžeš dovolat? Akorát do Riti.
Taxi! Taxi! Dobré ráno. Vidíš, chytíš Vídeň, Budapešť, Varšavu a všady stejný štem. Stejné. A nemusím kupovat ladičku. Pardon, kde pak tady máte koupelnu? Ahoj. Není to trochu nevkusný v naší situaci? Zrazu. Jak zrazu? Co, co? Co zrazu? Vyšucháš mi chrbát sněhom? Jaký chrbát? O dovol. V noci jsi se tak nehambil. Jak v noci? Kdo? Jako? Jako že my dva? Ne. Vyloučeno. Kde nic není, ani smrt nebere. No, jak myslíš? Musíme se odsud dostat. Třeba pěšky.
Chlapče, jak je ti? Dobře. To stále zdraví, dobrošku. Mně je Martin Janák, ale říkají mě Štípavý. Jistě. Pane Bože, už zase. S pánem Bohem ještě počkej. Jo, Martin, to jste mi včera zatajili, že máte koně. Janíčka, to je živé stříbro. Tak jsme se včera spolem pěkně nasmíli. Jistě. To mám kalhoty, náhodou nevíš. Byl šéfem bavorské vlády Edmundem Stoibrem a v Šilheřovicích s polským ministerským předsedou Josefem Oleksim. Hamburští celníci zadrželi v zásilce kolumbijského ovoce 7 tun marihuany. Koně už nemám. Výbuchem nášlapné miny byl v Chorvatsku zraněn další český voják Mírobe Silosen. V brněnské nemocnici se narodila první... Veď vyzeráš celkom romanticky. Omlékat! Více než polovina, to je 2... Jde se do kostela! Je, počkejte. Nebo alespoň připouští možnost... Pozri. Zober. No a na závěr, zpráva o počasí. Brazda nízkého tlaku, kterou přinesla... Moment, počkejte. ...západu se postupně přesunula nad střední Evropu. Husté sněžení zasáhlo celé území republiky. Nad Bílými Karpatami se přehnala sněhová bouře o síle 100 km v hodině a způsobila značné škody na lesních porostech. Meteorologové předpokládají, že silné sněžení potrvá i v dalších dnech. Čuješ? Zasej A. Pane Štípavý, nehlásili havárii letadla. Ne? A proč? Bratři a sestry, když člověk pohlédne večer na oblohu a spatří tu nekonečnou hloubku hvězd, snadno by se ho mohla zmocnit prázdnota, pocit beznaděje. Ale člověk, který ve svém srdci chová obraz Boha, ten se dívá na nebe s důvěrou, protože ví, že poselství, které Bůh zanechal prostřednictvím svého syna, Ježíše Krista, člověku, je láska. Všetko pokazíš. Kam jdeš? Ježíš pravil. To pravě? Já jsem láska. Pravda. Cesta. Juro. Tož, jdeme na oběd k našemu Martinovi. Martin Janák. Těší ma, smutná. Jíte králíka? Ano. Rádi bychom vás totiž pozvali i s panem doktorem na oběd. Ano, ale...
Dojdíte ke mně na oběd. Jíte králíka. Zajaca? Zajaca jem, ale manžel odišel do Prahy. Peši. Aj? Tož v tomto mrazi dojde, leda víte kam. Kam? Do ryčky. Zamrzně? No. Mohl by. Pane bože, je tu někde horská služba? A nebojte se, zachráníme ho. Francku, přiveď psa. Jane, hasičů. Tondo, sokolů. Pavle, sokolníků. Juro, myslivců. Martine, rozviňte rojnicu. Našel jsem stopu, pojďte rychlo sem. Jdeme. Vilko, žiješ? No, nelámat, rabuky nelámat. Aha, nelámat, dobře. Maruško, uteč. Pozor, teď to bude složité. Tak, pomalý. Tuto, tak. Tak, aj, lámat. A, musíme lámat. Zlomit? Nebát se. Tak, zlomit. Tak a narovnat. Nohy. Tak rovno. Tak. Martina Lutere, prosím tě. Martina Lutere, buď tej lásky, opust na tu kúpeľňu. Až bratr doktor roztaje, vrátíš sa do vany. Martina Lutere. Děkuji. To je Martin Luther King, je starý a musí být v teple.
Až se rozpustíte, tak vám ukážu všechny naše zvířátka. Tak jdi na to? Dohromady, mamo. Ano, čeká. Hej. Pomalý, pomalý, netrhat. Nerva to. Už ho beru. No, dobré to bude. Aj. Tu. Tak. No, čeká. Počkaj. Pomalý. Ukáž mu zvířík. Au. Ničeho se neboj. Všetko bude dobré. Už tě nikdy nikam samotného nepustím. Motýlik. Strýcu, a odkáď byste k nám z tetů došli? Anděle. Tak toho ještě neznáte. To je prasa po babce. Dědáčkovi málem uhorelo flévku. Hmm, pěkná památka. Jane Huse, čuješ? Nečuje, je huchý. Bělo, pozri, če dostaneš. Děcka, vemte Jana Husa na procházku, tady se bude převlékat. Víš, dobrošku, to je fajnomučký materiál. Víš tě, však to ještě tvoja mamka vyšívali. No, já už to nenosím a vám se to bude hodit. No, zkus si to. Včil se, doktore, nikam nedostanete. Je to vůle boží. Vy máte blízko k nebi, jak se o tamtu člověk může dostat na zem? Tož to nevím. Já můžu sloužit jenom v opačném směru. Tak foukaj pěkně, Kačenko. Pane Štípavý, proč vy mě pořád říkáte dobrošku? A jak je ti? Dobře. Oh. Tož vidíš, dobrošku. U nás, jak je ti znamená, jak se jmenuješ. Můžu se podívat? Aj. Kde pak si to vzal, Janíčku? To si vyměňujeme s chlapcama. Aha, no. To je krásný koníček. Kde pak si vzal tuhle? Tož to už já nevím. Bilo. Spíš? Já nevím. Čo? Já nevím. Štipni mě. Pořádně.
přitlač. Ještě? Dělej, přitlač. Dělej, do zadku. Pořádně. Ještě, ještě. Ještě? Dělej, dělej, kousni mě, kousni. Čo? Kousni nebo hodni. Hodni pilníkem na nechty, dělej. Počkaj. Čo je s tebou, Vilo? Toto si odo mňa nikdy nechcel. Možný, to není možný. Já nemůžem, Vilo. Dělej, dělej, neboj se. Já. Ublížila jsem ti? Prosím tě. Ukáž. Nedělej ze sebe dobráka. Pořád mi ublížuješ. Prosím tě, nech toho. Nebreč. Halo. Halo, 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 halo. Urazila. Takže nespím. To je sen. Nespím a ty mě ještě vydíráš. Co mě okřikuješ, prosím tě? Já? Všechno mi předhazuješ. Čo? Čo? Prahu, práci, děti, všechno. Děti? Veď žádné děti nemáme. Právě proto. Toto jsem ti nikdy nevyčítala. Nevyčítala, ale v podstatě vyčítala. To snad nie je pravda. Ale je pravda. Je. Chodíme po dědině. Pošta! Pošta! Žádná nedošla!
Tak jak se vám, pane doktore, líbí naše písničky a kroje? Jsou krásné, vidíte? Někdy nás musíte s paní redaktorkou navštívit, až bude trošku klidu. Něco vám ukážu. Jak to víte, že je redaktorka? U nás se ví všecko. Mm-hmm. A když tady náhodou spadne z nebe letadlo, to se ví taky, že? To jsou jen takové pověry. Ej, počkej, počkej! Brko, vstávaj! Všetky vyskáču z druhé oče, co to věká právě, a mění, a mění, na důvazí zaplatí, nevážní, nevážní. Zasvátí lune, od jasna raju, a vy odkáď jste? Já jsem z Prahy. Odkáď? Z Prahy. Z Prahy. Tam jsme se ještě nikdy nedostali. Chápu. A co robíte? Já jsem... Já pracuji na ministerstvu dopravy a spojů. Aj, ale co robíte? Já jsem odborný referent. A pěknou máte robotu? Já jsem kontrolní orgán. Aj, orgán. Na úseku vnitřních věcí třetí divize. No. Oj, však nevadí. Zahájíčke. Nevadí, však nevadí. Děkuju. Hej! Haló! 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 No. A souvry ti. Rozumíš, kroje, co? Co kroje, co kroje, co písničky? Prostě hlavně... No já si to vidím, ty tady šťastní žijete, šťastní dětí spousta, rodiče šťastní. Šťastní tady! Žijete. Řekni, že ti zde schází. Řekni! Řekni!
Řekni, že ti nic neschází. Doktore, nebudeš mě věřit, ale co si mě schází? Suvanina. Aj. Čuješ? Dojdi za mě. Položíš mi ruku na pleco, tak? Ano? Dobré. Janička, tmě klut kolena a nohy do téčka. Já říkaju strýc, já si tě prechytím. A, dobrošku, kde jsi tak dlouho? Pojďte dál. Vidíme našu majdálenku. No vidím, co jsem povídal. Čím vypadáš jak člověk? Pojďte, dáme si. Aj. Pojď a my si dáme. Na zdravíčko. A cůži. Co by doma dělal? Doktorský, co tebo říkáš? Čemu? Ježišmarja, tebo všeckému. Mě už nic nepřekvapí. Jak neprekvapí? Jak neprekvapí? Já tě ještě překvapím. Vidíš? Tot. Krp. Vidím. Co vidím? Jak vidím? Kdo si myslíš, že to stavěl? Nevím. Co nevím? Jak nevím? No kdo asi, kdo, no? No? Asi, kdo? Krbař nějaký. Krbař nějaký. Co je? Aj. Na, cucaj. Pardon, dovolíte? Voravka byla jeho zas. Podaj někoho blíhu, ať ho svadím. Kdybych já pil jako jiní, fíha, to je pekné. Toto jsou rukávce. Aha. A tady... Aha. Tady je... To je čo? Fiertoch. Fiertoch. Mhm. Prosím. Ne, to patří takhle. Dozadu. Dozadu. Mhm. Můžem? Co můžete? Musíte. Mhm. Ale úplně nejdřív si oblékněte do spod tady rubáč. Aha, rubáč. Je. Prosím. Líbí se vám naše kroje? Jsou krásné, vidíte? Jako ty pěsničky a lidé, kteří zde žijí. Jenom je třeba zachovat tu krásu příštím generacím. Věřila byste, že se tento kroj zachoval ještě po naší stařence? Pane doktore, pojďte, něco vám ukážu. Pojďte. Pane Megli, podržte mi meč. Nevěřil byste, pane doktore, kolik talentu dříme v našich lidech. Například tenhle talíř. Má ještě habánský vzor. Které století byste hádal? Wow. Wow. Není vám zlé, pane doktore? Vít
Víte, jak mě je? Tož, jak je vám? Dobrošek! Dobrošek! Vidíte? Pasuje vám jako ulita. No, Vilo. Preboha. Paninko, myslíš, že robte to... niečo. Vilo. Vilo, prebuď sa. Počuješ? Preboha. Vilko, no to hodno. Ty je Dobrošek. Dobrošek. Pane Bože, silí jaký, odpustě hřích mám lijaký. Prosím, prosím, prosím také, dej já v nebe je lijaké. Počkaj, ty prostě, říkám ti, počkaj. Co je? Jste tajemské rybník tahají. Dosáhá vody kalcami v ukraji. Dosáhá, dosáhuje cestičko. Wow. Ay. Máte tady, doktore, 3 guláše, 4 piva, 7 malých boroviček, 2 litre bývého. Haló? To máme 171,60. Haló? A ta dnešní kvovázka? Tady doktor Smutný. Ježišmarja, pane doktore, kde jste? My vás všude zháníme. To máme. Víte, stala se mi taková divná věc. Věc taková divná se mi stala. Víte, stala se to taková divná věc. Pan ministr zrušil celé tedy vaše oddělení. 183 rovný. Haló? Jste tam, pane doktore? Haló? Pane doktore? Haló? Haló, jste tam? Pane doktore?
Briti. Haló? Haló? Tak je těžké? No, Sinča. Počkej, počkej, počkej. Podívaj se. Janko! Janko! Tam! Tu vidíš. Hej, já s tebou vážně musím mluvit. Jej. Pojď. To víš. Budeme spělat? Je to fakt důležitý, počkej. Počkej. Stůjte. Stůjte! Tak, jak se vám líbil náš fašanek, pane doktore? Nevidíte někde moje brejle? Brejle? Počkejte. Tady žmukáč, pěkný máte. Ten program jsem celý se cvičil já. Škoda, že jste neviděl obřad pochovávání basy. Víte co, pane doktore, pojďte na štamprlu, pojďte. Na jaře sem pošlu hledat děti. Něco vám ukážu. Pojďte, ukážu vám svoji chloubu. Pojďte. Tady se moc nedívejte, tady to není úplně dokonalé. Pojďte. Tak, zavřete oči. Prosím. Tož zavřete. Tak, nezakopněte. Už můžete. Náš malovaný kraj. No, tak se podívejte. Tady toto. Šajíčku čísi velice. Leoš Janáček použil tento motiv. Pojďte, pojďte. Děvčica, až pojedu orati na dolinu. Momentíček. Horňácko, im Deutsch das Oberland genannt, ist ein malerischer Winkel am Bergfuß der Weißen Karpaten, nicht weit von Wien. Die Wiege eines stolzen, emsigen Volkes und seines unschönen... Pane doktore, nepřispěje ministerstvo na takovou krásu. To těžko. No počkejte, jste přece na ministerstvu. Už ne, jsem teď volný jako pták. Ale jak to? Jak to? To ví jenom pán Bůh. Tu vitrínu! Tu si zaplatíte! Na jaře! Dostal jsem ju! Už je moja! Okamžitě vystup z toho traktoru! Thank you.
tě nepoznávám. Koko, ty zasraný! Bože! Žádní mutry. Stává kačenka u Dunaja. Stává kačenka u Dunaja, bílé
ženky umývala bílé noženky umývala. Malovaného synka měla, malovaného synka měla, ej hodila ho do Dunaja, ej hodila ho do Dunaja, ej jeď synečku, jeď po vodě, ej jeď synečku, jeď po vodě, a já si půjdu po svobodě. A já si půjdu po svobodě. Na družbu. Kružica, nech tož duchaňa, lebo tě uépnu. Pochválen Pán Ježíš Kristus, pane faráři. Až na věky. Hledáte mě? Nebo Pána Boha? Pojďte, rozhledneme se. Důležitý moment v lidském životě nastává už tam, kde člověk pochopí, že tajemství ve vesmíru prostě existuje. A to aj bez ohledu na lidské snahy ho pochopit, nebo dokonce popřít. Přítomnost tajemství v našem životě je životodárná, protože nás zneklidňuje. Vytrhuje z každodennosti a malichernosti. Prostě jsou věci mezi nebem a zemou. Thank you.
ty veselé, nové léto nesele, lístičko, lístičko. Stop! Vy jste nám vlezl do záběru, čoveče! Tak ještě jednou! Jíte králíka? Tak děvčata, ještě jednou, no! Slyšela jste pana režiséra. Prosím vás, co je to za strašnou holku, co nese tu smrtku? Moje dcera, stalo se něco? Nic. Až tohle dotočíme, tak musíme najít nějakého autentického samorosta, víte? Nevíte. Mlhá, pane Caligari! Kamera! Morena, morena, za koho umrela, za pana Martina, s černýma očima, buďte babi veselé, nové léto neseme, lístičko, lístičko, morena, morena. Stop! Za ním! Ten je fantastický, to je originál! Pojďme! Čím by jsem takovou vzácnou návštěvu? Kůžtě králíka tu mám. Lebo dočkajte. Prvej slibovičku. Aj, Janička, píšte. Janě. No. Nemůžem, děkujem. Aj. Janička, tak predsa, já jsem se aj za vás modlil. Tady přebývá, pane režisére. Říkají mu Dobrošek. Tiše! To bude živé stříbro, pobavím se. Nie, to bude Dobrošek, po tatínkovi. Aj? Aj. Iště. Janička, to on bude mít radost. Já vím. Nevyplašit, ať je to autentické. Tam je! Tamhle běží! Počúvaj, co to v zemi hučí. Počúvaj, co to v zemi hučí. Zvonili to zvonia, ej, lebo javor půjčí.
zvony líto zvoňa. Ej, lebo já vor půjčí. Zvony to nezvoňa, já vor to nepůjčí. Zvony to nezvoňa, já vor to nepůjčí. Ale Sašo Hájek, hej, z Galanečku učí. Ale Sašo Hájek, hej, z Galanečku učí. Počúvaj, počúvaj, jak ta hora šustí. Počúvaj, počúvaj, jak ta hora šustí. Že ta láska Boží, hej, je největší štěstí. Že ta láska Boží, hej, je největší štěstí. Počúvaj, počúvaj, co ti hora říká. Počúvaj, počúvaj, co ti hora říká. Raz ti Bůh lásku dal, hej, len z tebu zaniká. Raz ti Bůh lásku dal, hej, len z tebu zaniká.